Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou Ž4 a nyní se pustíme do druhého cvičení. Vy nahlas přečtete zadání. Opakuji, přečti a napiš. Číst budeme tento článek a potom psát, ano, co se hodí, Tady do té věty a ještě pod obrázky. Takže nejdříve čtení, provedeme přípravu pomocí interaktivního cvičení, opět na nulu, aby to neutíkalo. Věta na začátku se pěkně nadechneme, utečky vydechneme a tím klesneme hlasem. Čteme na Ježek je savec. Má bodliny. Pozor na předložku. Žije v lese, v sadu i v parku. Tohle bylo náročné. Nádech. Loví večer a v noci. Opět předložka. Živí se červy žížalami a brouky. Uloví i myš, Hady nebo žábu. Tohle je náročná věta. Nádech. Celou zimu spí ukrytý. Tak to bylo celé cvičení. Připravili jsme čtení. Tak nyní je řada na vás. Přerušte video, ještě čtěte jednou, dvakrát ten článek. Pozor, tady je otázka, takže odpovídejte a pod obrázky ještě dopište názvy těch zvířat. Takže prosím, přerušte video a vypracujte. Fajn, máte hotovo takže ještě jednou přečteme to cvičení, ale nejdřív vyznačím, kde si dáme pozor. Takže tady jsou konce vět, kde klesneme hlasem, vydechneme a tady zase musíme nadechnout se. Tady je čárka, u které bychom se mohli trošku přidechnout. Tady tečka, čárka, tečka, tady čárka, tečka, tečka a ještě pozor na předložky. V parku, jo a ještě jsem tady zapomněl, v lese, v sadu, v parku a v noci. Dobře, tak pokusím se to zvětšit, aby se nám to četlo lépe. Jdeme číst všichni společně. Nádech. Ježek je savec. Má bodliny. Žije v lese, v sadu i v parku. Loví večer a v noci. Živí se červy. Žížalami a brouky. Uloví i myš, hada nebo žábu. Celou zimu spí ukrytý. Výborně, zvládli. Takže, fajn, článek máme přečtený, a teď se podíváme, na otázku přečteme společně. Je to otázka, takže hlas dá najevo, že se ptáme, kdy ježek loví. A odpověď je tady z části napsaná. Loví večer a v. No, to bych chtělo pravítko, protože si tu odpověď potřebujeme. Trhnu a ještě vyhledám větu, která mi pomůže a je to třetí řádek tadle. Loví večer a chybí nám tady. Předložka tady je a chybí tady noci. Takže loví večer a v mezera je naznačená, musím ji dodržet. Předložka se musí psát. Daleko od slova a dopíšu noci. Tak, a tečka na konci věty. Kdo je tohle? Říkáte Ježek. Kdybyste nevěděli, jak se to píše, nápověda je zde. Diktujte mi po písmenech. Je? E. Ž, háček. E, k. Fajn. Další zvíře. E, myš. Tady by bylo dobré si pomoci vyhledáváním. Podívejte, je tam tvrdé i. Takže myš, m, i, tvrdé, š. Hodně myšíš. No a poslední je žába. Pozor, máme tady nápovědu žábu. My musíme napsat žába. Ž. A. B. A. Tak. Takže teď jsem to udělal já. Celé zkontrolujeme, loví večer a v noci to tam je. Ježek, myš, žába. Výborně. Takže porovnejte řešení, a já si myslím, že se můžete pochválit, protože jste to zvládli.